Dobrý den, já bych vás tady chtěl přivítat u nás na U13, což je půda fakulty, knihovny. My jsme tady pro vás připravili workshop filmový, který je vhodný pro děti od nějakých 6 až do nějakých 15 let. Vyzkouší si tady filmové triky na zeleném pozadí. Můžou si projít takovým příběhem, je to takový refresh toho, co už jsme tady 2 roky v podstatě měli, ale je tu udělán jakoby nový program, takže nová zábava pro děti. A potom tady máme uděláno jakoby virtuální kino, aby si okoštovali děti menší, čili od nějakých 8 do 12 let, nějaký taky virtuální program, takže je to přizpůsobené na tady ty menší děti.